Vážení přátelé, vítám vás u dalšího dílu pořadu Jak se žije kapelníkům. Dnes pozvání přijali chlapci z Týniště, Honza Pírko a Venda Hloušek. Kluci, já vás tady zdravím. Vítám vás, ahoj, ahoj. A teďka bych poprosil vás, kdybyste mě o kapele vaší, o Big Bandětech něco řekli vy, protože vy k tomu máte určitě nejvíc co říct. Já jsem se k Big Bandětům dostal nejdřív jako výpomoc, protože když jsem ještě neučil na zůžce, tak občas Honzik potřeboval pomoc v trumpetové sekci nebo něco takového. A my se známe konec konců z týnického Big Bandu, takže proto jsem byl tak jako po ruce vždycky. No, pak jsem byl jednou jako lektor na soustředění Big Bandiat, tak tam jsem si vyzkoušel i tu druhou roli, tu učitelskou. Kapelnickou. A vlastně od loňského září, což je 2019, jsem nastoupil taky jako učitel do Týniště na Zušku a teď dělám spolukapelníka. Vy už máte za sebou zájezd do německého Bézlu, pokud se nepletu, v loni. Byli jsme pozvaní Radkem Škeříkem vlastně a jeho kapelou Safari, aby jsme se spolu účastnili zájezdu do německého Bézlu. A myslím si, že tam nastalo to, co by mělo nastat v každém orchestru, stmelení. Tmeleníčko. Děkuju za to slovo, my ho hrozně máme rádi, protože v podstatě o nic jiného v tom úvodu do života v kapele nejde, že jo, to mě musíte potvrdit. Vy jim vlastně nedáváte hrát jenom jazz, pop, vy jim dáváte i klasickou českou dechovku, to, co je našemu srdci vlastně nejbližší. V kapele, vlastně v Big Bandětech, nehrajeme standardně dechovku. Od toho máme na škole dechový orchestr, ve kterém vlastně žáci začínají a ti lepší z těch žáků se potom teprve kvalifikují do kapely Big Bandiat. Tam už je potřeba samozřejmě větší technická úroveň nástrojová, aby byli schopni zahrát náročný party, který... Takže umí i tu dechovku vlastně už od základu, no, tak to je krásný. Tak by to ve střední Evropě, konkrétně u nás v Čechách, mělo v podstatě fungovat rozhodně. A jen doplním, že vlastně ty žestěři pak fungují v obou orchestrech zároveň, že jsou jak v Big Bandě, tak v té dechovce, takže mají vlastně ve finále vztah asi k oběma žánrům. Výborně. Jakou nejzásadnější akci jste vlastně v loni přišli? Byl to ten zájezd do Německa? Bylo toho víc, no. Swingový festival Jardy Marčíka. Jasně, ano, ten už je tady zmíněný po několikáté. Kde jsme pravidelnými hosty. Potom jsme měli jet opět na zájezd do Bezlu. Z důvodu známých opět to bylo nebyl. Zrušeno. A poslední, si myslím, pro kapelu zásadní koncert, který měl proběhnout na začátku listopadu, byl koncert vlastně k výročí 5 let orchestru plus křest našeho nového CD. To máte tady, koukám, i sebou. Ano. Přinesli jste nám na ukázku výborně. CDčko natočit, to je vždycky velká radost, ale taky hodně velká starost. Přiznám se, že mám zkušenost s nahráváním CDčka několikrát a když jsem to vaše slyšel, tak jsem se úplně divil, co se za těch 5 let dá s kapelou udělat. Hoši, klobouk dolů. Opravdu paráda. Není to jenom u nás, samozřejmě je to o podpoře vedení školy, o neuvěřitelně obrovské podpoře, které se nám dostává. A hlavně to je právě v těch žácích. Když děti chtějí, tak dokážou strašně moc věcí. Jenom je k tomu zapálit. A to je to, co se žádá od vás od nás kapelníků. Já bych k tomu ještě něco doplnil k těm akcím. Vlastně to trošku souvisí s tím zapalováním. Ano. Že jsme taky přišli ještě o akce mimo koncertní. To jsou ty soustředění kapelníků. Je to tady. Soustředění a tmelení. Jakým způsobem se vy teďka věnujete kapele? No je to tak, zadali jsme nějaký nový aranže, na kterých jsme ještě nepracovali, když jsme byli po kupě, který si teda ty žáci připravují nějak samostatně. Probíhá nějaká zpětná vazba, posílají nám nahrávky, videa, tohleto. Občas si o tom s některýma z nich i povídáme, prostě radíme. Já třeba se věnu těm trumpetistům ohledně určitých věcí, jak zahrát a tak.
Podařilo se nám udělat jednu, jak vy říkáte, králikárnu. Jo, má to taky. Máme vánoční králikárnu. Je vidět, že Venda sleduje náš pořad. Tak to se nám před Vánocema povedlo, to jsme rádi, že můžeme tu klidně pak taky přihodit odkaz. Výborně, rádi. Na koledu. No a jinak jsme se věnovali taky tomuhle miminku, jednak, protože už to bylo natočený v době, kdy nás zavřeli, ale bylo potřeba dodělat věci jako mix, mastering, nakonec i booklet, který jsem se zhostil já osobně. Parádní. Nakreslil teda obrázky, nám nakreslil pozornista Kamil Krištof, abych ho taky zmínil, aby mu to nebylo líto. A to taky dalo celkem dost práce, no. Taky jsme to řešili, některé věci s kapelou, posílali nám vlastně podpisy, které tam jsou taky zahrnutý. A je to báječný, já jsem, mě strašně vyhovuje ten název, který má vaše CDčko, Čágo, Ságo, díky, fíky. A musím se přiznat, že kdykoliv píšu do Týniště nějaký mail, ať už je to vašemu panu řediteli Pavlovi Plašilovi, nebo Tereze, nebo když jsem psal vám, tak vždycky mám hnedka chuť napsat Čágo, Ságo a na konci díky, fíky. Takže je to dokonalý název pro nejenom CDčko, ale bude se dobře pamatovat. Chytlo se to. Způsobem, ale komunikujete s těma žákama, který vlastně tvoří tu vaši kapelu a jakým způsobem se snažíte jim připomínat? Samozřejmě pracujeme spíš systémem zadáváním úkolů a vlastně potom buď to jejich nahráním, nebo dnes máme v nově zadané skladbě, vlastně budeme konzultovat individuálně prostě daný úsek. Vy máte úžasnou pozici vlastně v Týništi, že máte pracovitého ředitele, který je jednak taky vlastně vaším bývalým kapelníkem, nebo současným kapelníkem. Současným. Takže vy můžete konzultovat i s ním případné problémy. Přesně tak. Pavel nám ohromně pomáhá tím, že když je potřeba, vezme si dřevěný nástroje, udělá s ním oddělenou zkoušku. Výborně. Protože samozřejmě jako dřevař tomu frázování, nebo ne frázování, ale té obtížnosti hry na dřevěný nástroj rozumí mnohem líp než my. Budeme se snažit teďka koukat trošku do budoucna, jak to vypadá s nějakými plány, co si plánujete, co chystáte potom, až budeme moct zase naskočit? No, rádi bychom dohnali ten křest, určitě. V tom je vlastně ta velká akce. 5 let, teď už to bude asi 5,5 až 6 let, až to nastane. To nebudeme říkat. Jasně. A ono konec konců v Týništi to tak už bylo, my jsme taky s Buřinkama slavili 11, protože když nám bylo 10, tak jsme to nějak nestihli. Tak klidně 6, no a samozřejmě křest tohohle CD, to taky se musí ještě dohnat, i když nějakým způsobem proběhl, to ještě třeba dopovíme, ale tahle velká akce by určitě měla proběhnout, to bychom rádi. Vemu vás postupně, vemu to od tebe, Vendo, kdy typuješ, že bychom se mohli do té činnosti naší naplno vrátit? No, tak když budu hovořit střízlivým okem, tak to bude možná ten první víkend v červnu, ten swingový festival. A Honziku, jak to vidíš ty? Já naprosto souhlasím s Vendou. Je vidět, že jsou kapelníci za jedno a to je velmi důležité. Pro kapelníky asi nejtěžší otázka, co nám z toho pustíte? Udělali jsme anketu v kapele. Anketu v kapele, výborně. Zvítězila skladba z pera Billa Contiho. Roky. Gonna Fly Now. Gonna Fly Now, to znamená Rocky Balboa, italský hřebec zazní. Vážení přátelé, moc krát vám děkujeme za pozornost, za sledování našeho pořadu, jak se žije kapelníkům. A vy jste, že dnešními skvělými hosty byl Honza Pírko a Venda Hloušek, kapelníci Týnského orchestru Mladého Big Bandiata. Kluci, moc krát vám děkuju a děkuji, mějte se krásně. Čágo, ságo. Čau. Díky, fíky.
Mario.